Já vás srdečně zdravím a vítám vás u oltáře s Rajneeshem Pranapati. A dnes se ponoříme do léčivé energie výkladu. Připravil jsem si tady karty jak nahoře, tak dole a budu s nima pracovat oproti jiným dnům, trošičku netradičně, budu tahat vícero karet, abychom se dostali do jiné roviny. A uvidíme, kam nás ty karty zavedou. V prvé řadě bychom se měli podívat na to, co budeme léčit. A to, co budeme léčit, je náš střed. Je něco, co se v nás děje. A na to vytáhnu první kartu. Obvykle to pojmenávám jako taková syntéza v těchto kartách. Takže uvidíme, co potřebuje být zaléčeno. Tak, vytáhl jsem tady kartu soukolí a to, co potřebujeme zaléčit, je vměšování. A možná to znáte, je to ten případ, kdy jste připraveni pomoci druhým ještě dříve, než o to požádají. Přicházíte s řešením v momentě, kdy si jenom postěžují, kdy s vámi vlastně chtějí sdílet něco a vy tam už skáčete s radou, s něčím, co víte, protože máte ideální řešení samozřejmě. Takže to, co potřebujeme zaléčit, je energie toho vměšování, která v tuto chvíli není pomocí. A podíváme se na to, čím je to způsobené. Na to vytáhnu další kartou. Co vás nutí k tomu, abyste se vměšovali do záležitosti druhých lidí? A tady využijeme princip dole, tak jak často říkám, u těchto karet. Co nás nutí? Tak. Máme tady kartu myšlenek, nicméně princip dole říká, že se nedokážeme stotožnit s tím, když svět je chaotický. Máme tady slovo rej. Můžete si to představit jako rej bublinek ve vodě, properličkované. A my se ptáme, co je ten důvod. Trošku mi to připomíná, právě když jsem teď hovořil o té vodě, že to je jako když si jdete udělat sycený nápoj, když do té vody vstříknete ty bublinky, jako u Soda Streamu třeba. A to, co se vlastně děje ve vaší mysli, když někdo něco říká, když si někdo stěžuje, když někdo sdílí, když se ještě neptá po nějaké pomoci, tak ve vás to způsobí přesně to, jako ten Soda Stream. Milion bublinek do vás vlítne a teď tam řádí uvnitř vašeho těla a hledá se to řešení, to báječné řešení. Není tam klid. Ten energetický systém je vlastně celý otevřený a kdokoliv tam může fouknout cokoliv, zjednodušeně řečeno. Pojďme se podívat na to, co s tím. A to nám poví další karta. A tam se podíváme na ten princip nahoře. Tedy co nám radí, abychom uplatnili v této záležitosti, abychom se přestali vměšovat, abychom si vlastně neničili svoje vztahy, ať už k druhým nebo k sobě samým. Tak co udělat s tím, aby jsme zničili to perličkování uvnitř nás, které nás nutí se vměšovat. To
to něco jako pole možností mi přijde, že my jsme vlastně polem možností. My jsme takové jezero, které je najednou z ničeho nic oplodněné nějakou myšlenkou zvenčí. Proč? Co bychom s tím mohli udělat? Ještě cítím, že mám míchat. Tak. Je to karta, která se nazývá obrana. A princip nahoře je konstruktivní kritika. Za co mi tahle karta říká je, že abychom zabránili sami sobě v tom vměšování a tomu, že na nás připadne ta odpovědnost za řešení toho problému té situace, tak je uvědomit si, že člověku spíš může pomoci konstruktivní kritika. K tomu ale potřebuju znát jeho příběh. K tomu potřebuju znát všechny souvislosti. K tomu potřebuju toho člověka vyslechnout od A do Z. Pak si dát čas a prostor a když mi k tomu něco přijde, tak mu to řeknu. Konstruktivní kritika mi také říká, že je to něco, čemu se vlastně bráníte, že nechcete být konstruktivně kritičtí, že chcete spíš dát tu rychlou radu, abyste měli klid. Ukazuje se na to, že ta rychlá rada je vlastně ve skutečnosti nezájem o toho druhého člověka. Vy mu vlastně nechcete vůbec pomoci. Vy mu tím vlastně vůbec nepomáháte. Vy se jenom hýčkáte svoje ego, že jste na to přišli, že máte to řešení, ale abyste tomu dali čas, proto tam ten prostor není. No, po tomhle s tom uvědomění mi tady vystává otázka, co s tím, nebo čím, nebo čeho spíš můžeme dosáhnout. Čeho? Čeho můžeme dosáhnout, když přestaneme dávat ploché a jednoduché rady, protože to je ten nezájem. Čeho můžu dosáhnout, když si uvědomím, že ten druhý člověk potřebuje hlubší hled a konstruktivní kritiku? Vychází tady karta plavce, která vlastně relativizuje celou tu záležitost, protože říká, že není čeho dosáhnout, je potřeba se v tom naučit plavat. Což je velmi zajímavé, když jsem tady zmiňoval to jezero a to probublinkovávání, vlastně je to ten princip pořád dokola. Já potřebuju plavat svými zkušenostmi, potřebuju nabírat jednotlivé střípky moudrosti z jednotlivých zkušeností, ale v prvé řadě musím přestat radit. Protože jinak se vměšuji. Nepomáhám. Cítím, že to mám zopakovat, aby tam ty věci určité dosedly. Možná byste mi mohli napsat do komentářů, co vám k tomu přišlo. No a pokud se vám tenhle ten pořad líbil, pokud byste chtěli takhle se mnou pokračovat u oltáře, tak mi určitě hoďte like, video sdílejte. No a já se budu těšit zase někdy na viděnou. Mějte se krásně. Ahoj.
Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandragiri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustu, Marlén, Šulcová, Iveta, Svorňová, Zdenka a jednorázový patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerhová, Helena, Duvková, Vladislava, Edurová, Vendula, Filařová, Martina, Frýdecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Kotašová, Bohdana, Jánošiková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mózešová, Libušan, Gová, Simona, Ondráčková, Jana Pisetová, Petra Razinová, Lucie Rozoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vachová, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a Anonymní patroni. Děkuji pěkně. Byly výklady, kdy se stávalo, že se mnou úplně rezonovaly. Byly prostě celý o mně. A teď? Teď je poslouchám a nic. Nic. Co když ale někdo potřebuje pomoc zdarma víc než ty? Možná přišel čas objednat si svůj osobní výklad. Navštiv můj e-shop, budu se těšit.